Buďte zdraví z Německa. Máme 8:30, pondělí ráno, 21.10. Já jsem právě teďka tady vyložil dvě palety v Mannheimu. Podle recenzí to tady mělo vypadat úplné peklo. Jo, ono i taky to má hodnocení 1,4 hvězdy na Google mapách. Tady strašně dlouho čeká, nepříjemní lidé v kanceláři. Vůbec, to je jako dneska, nevím, máme asi štěstí, že pondělí, že tady ještě není najetej východ. Ale bylo to naprosto bez sebevětšího zaškobrtnutí. Přijel jsem v 7:50 a je 8:30 a já odjíždím. A to mě skládali jako prvního. A všichni tam ještě ostatní stáli. Takže já jsem naprosto spokojený. Trošku jsme tam nechali vzorku v zatáčce, koukám na ty šlajsny na cestě, ale když se takhle zatáčí a máte ještě plný auto, tak ta pneumatika dostává zabrat. Já mám auto stále jako čisté, jako nové, bo za včerejšek a dnešek zatím stále jako nic nepadalo z nebe. Ani jsem moc nebrzdil, takže nemám ani brzdnej prach na diskách. To auto fakt vypadá, kdyby teďka vyjelo z myčky. Já jsem to nehnal tím, že byla neděle. Jel jsem do industriálky do Boru zaparkovat. Tam jsem byl o 2:30 odpoledne. Pěkně 82 tempíčko, takže spotřeba nějakých asi 20,5 a dneska zatím spotřeba 18,5, jo? A odjet to 364 km. A to znova 82 tempo. Horizont samozřejmě na volnoběžku. To zpomalí na 72 a pak se to pomaličku rozkmitá z kopce. A mám nějakých, kolik? Teďka 9,5 tuny a měl jsem 11,5 naloženo. Teďka za 42 km se zbavím 9 IBCček a to je hlavní váha mého nakladu. Potom pojedu s dvěma tunama. Ještě na další dvě vykládky. Možná, že tu třetí ještě bych dneska mohl stihnout. A zítra v úterý bych byl vyložený v Lolaru. A uvidíme, co bude. Jinak spotřeba zatím týdenní 19,8 a odjet to 904 km. A statistiky včera za 100% hodnocení jízdy a dneska momentálně také za 100%. Takže dá se to takhle jezdit, dá se. Kam to jedem? Na Frankfurt. Ta třetí vykládka je někde vedle Frankfurtu. Já mám odjeto teďka půlku zrovna, 5 hodin z 10 hodin. No pěkně, ještě můžu 5 hodin jet, ale asi nechám desítku na návrat domů, takže dneska odjedu maximálně ještě 4 hodiny. A po 9 to zaparkuju. Tak, se teďka zase dostaneme zpátky na 6.
Tu jsem akorát u Sinsheinu, za Sinsheinem trošku cukal, jsem ztratil asi takových 15-20 minut, což není zatím žádná tragédie. A včera to jelo úplně na pohodu. Já jsem měl obavy z Prahy, protože když jsem před 14 dny jel také v neděli, tak na Pražském okruhu, jak se tam rekonstruuje cesta u sjížďáků na Barrandovské mosty, tak tam to teďka jako docela fest stojí. Tak pojeď. A tam jsem právě vyhnil při 14 dny zhruba tak přes půl hodiny. A včera, tyjo, mrtvo, úplně krásný průjezd. Tady jsem byl docela i brzo zaparkovaný. Tam jsem udělal 12, no a dneska o půl druhé jsem začínal výkon. Jak člověk začne v nedělu, tak má vlastně jeden den k dobru a je tady takhle napřed, takže nemusí vůbec spěchat. Já nemám kam spěchat, já dneska budu brzo parkovat, budu mít půlku složenou, možná 3/4. To je pak ten týden úplně jakoby na pohodu. Kor, když stíháte pak ještě ty nakládky, takže pak je velké procento šance, že celý týden odjezdíte v noci. Proto mě se teďka ty 3 týdny v tohleto měsíci docela daří a já víceméně jezdím jenom po nocích. Proto je i ta spotřeba 21,6 po 8,5 tisících kilometrech tenhle ten měsíc takováhle pěkná, protože nespěchám. Můžu jet krásně 82, ještě v noci není provoz, takže necukáte v kolonách, jako pohoda. Já fakt rád jezdím v noci. No, tak teď jsem na sjížďáku na Bibesheim, na 67 dálnici a mám to 8,5 km. Budu tam mimo termín, ale že tam jezdíme často a že by mě měli složit, že to nebude problém. Termín ani nevím, na kdy to je. Jsem se neptal, protože je to stejně jedno. Tak snad tam nebudu čekat půl dne, ale i to se může stát, pokud jste někde na vykládce mimo termín. Tady se bude blbě vyjíždět, když to není semafor, snad nebude provoz. Ne, také kolo tam natřené na bílo, si ho vidíte. Jedem, rozjet to. Ty vole. Nějak jsem zahrábal. No, na mokru mi to pěkně hrabe. To je tím, že tam mám na předku naloženo 4,5 tuny, jakoby mi to ukazuje váhu. Tam mám ty 2 tuny na 6 metrech a zbytek má teďka z takových 7,5 tuny. A byl tam mírný kopeček. Já se chtěl rychle rozjet, ať tam neblokuju to auto. Ale no, už jsem ztratil 100%, ztratil, no. Otáčky nad zelenou zónou, hned 70%.
No, tady teďka vyložím další chemii a konečně budu moct zavřít ADR cedule. To Německo je v pondělí takové hodně, hodně volné, no. Není tady ještě najetý ten východ, ten se teprve až v noci teď rozjíždí do Německa. Takže já tady na dálnicích teďka potkávám místo Poláků, tak Němce. A líp se jede, fakt že jo, zítra už to bude asi o dost horší. Ty nedělní výjezdy mají něco do sebe, protože v pondělí potom hodně stihnete. Bezheim. Doprava. Mi zaflagal čelní okno, jak projel ten kamion. Ach jo. Schroeder, vedle Schroedera, mám pocit, že to byl Schroeder, tak jsem parkoval v tom boru. Tam mají nějaký sklad. Kurva. To je to, že tady člověk snaží jet v zelených otáčkách, se rozjíždět pomaličku pěkně a pak to nestihne. Kdybych to tady rozhučel plnej pedál, tak jsem to v pohodě stihl.
tam stálo jedno auto, je to ono. Ne. To tam bude plné asi. No, je tam nějaká fulka, to se mi vůbec nelíbí. To je ono, tady to vezu, 9 IBCček. Ecolab. Na 10. A jdem se nahlásit. Tady už ti udělám i pauzu. Tam vidíte centrum Frankfurtu nad Mohanem. To šlo vidět před chvilkou o něco líp, tak jsem si nasadil rychle kameru. No ale už z toho máte velký prd, škoda. Já jsem si říkal, že tady jedu ještě po dálnici, tak tady točit nic nebudu, ale byla tady pěkná dálniční nadjezdovka nad Hanau, jo? Takže bylo i krásně všechno vidět, jo? To město, sakra. Koukám, tady nějaká stará dálnice. Tady byla i novou. Na tuty. Tady bych měl 60 teďka. Nikdo nic nevidí. No a tady už se napojím na starou dálnici. Respektive asi už na Bundesku. Aha. Tak tady už bych měl 60, ano. Tady už nejsme na dálnici, ale na Bundesce. A i když máte Bundesku oddělenou svodidly a čtyřproudovou, tak stejně neplatí to, že byste tady měli jezdit 80. Jak je to jedno Bundeska i tady toto typu, tak se musí jezdit 60. Čest.
Tak, teď jsem na třetí vykládce, máme 11:30. V Continentálu. Byl jsem vzadu na jiném místě, tam mi poslali sem. Jsem zase přejížděl. Tady mám jet na první rampu. Se pěkně otočíme a zcouvnem to tam, no. Tam to bude trošku do zatáčky, jelikož mi tam, abych najel rovně, koukám, vadí konťáky. Jsem mimo. Ještě budu asi mimo. Lehce. No to tady je teda dílo. Nevím, proč jsem nemohl najet na prostřední rampu. No, lepší to asi nebude, musí stačit. Jedna paletka, to je hned. Tak. 5 minut odběhlo. Já mám papíry v ruce, hotové a můžeme razit. Pohoda. Dneska to odsejpá. Jo, tady ty pondělky v tom Německu, tak ty jsou úplně na pohodu. Tady je ještě furt na těch firmách docela mrtvo. Troška hrubé síly, no už mám špinavé kola. Ach jo, také krásné, čisté to bylo. To je hrůza. No já dneska stihnu složit i ten lolar. Já budu při pondělku poskládaný, to jsem nečekal. To jsem ani nemusel vyjíždět v neděli, to bych chtěl složit za celé úterý. Pondělí bych popojil jenom někam v Norimberku. Tak poskládal. Asi. Otázka, no. To je otázka. Tak, to je trošku těsnější průjezd.
Teďka mi tady ještě pouštěl kamion, já jsem myslel, že budu ještě otvírat vrata na security, tak jsem si sem dal kameru, no mohli se to mít v kuse, teďka ten záznam, nevadí. Děkoval, to je hezké. A já taky mávám rukou, když mi takhle někdo tady stojí, i když jako nemůže projet přema překážku před sebou. Tady jsme jak teďka v městě Karben. A já už teďka jedu pěkně s tunou 800. Co to tady mám za hmyz, kurňa? Rychle pryč. Táhni. Jsem to zabil. Pak budu muset vyčistit to tady. Zamastil jsem si boční sklo. Jeď. Před týdnem jsem tady měl včelu. Kurva, to tady lítá furt. Asi jsem to moc nezabil, nebo tady toho je víc. Jenom jsem stál na parkovišti před Gütersloh'em na dvojce. To bylo v létě, měl jsem otevřené okýnka přes noc. A pak několik týdnů mi tady z auta vylézali brouci. Takový velcí, jo? Takovýhle asi brouci. Létající, ale tady chodili po palubovce a po čelním skle. A když se to zabili, to byl smrad. A já nevím, odkud tady jako nalezli. A kde vůbec byli, jo? Pak tady v tom spěte. Pak po vás něco v noci poleze. To bylo jako docela nepříjemné, naštěstí. Jo, nejedu. Naštěstí už přestali vycházet, takže vše, co tu bylo, tak už je dávno pryč. Alebo tady ještě možná někde v nějakých spárách budou mrtví. Snad ne, doufám. Ale nechápu, jak se tady mohli dostat takhle, jak už to někde nalezli. Proč? A proč mě? Na 40 a ještě jeden měsíc, vidíte ho tam? Ale možná na kameře to nepůjde ani tak vidět. Já teď pojedu po Bundesce 3 nějakou dobu, na tu 5 pak se napojím. Jinak ten podzim v plný parádě, to je nádhera. Nevím, kde nám vyjde záznam, bo klasika, jsem zase zapomněl vyměnit baterii, hlavně že mám 3 baterie. Ostatní pěkně plně nabité. No to jsem teda zvědavý, co dostanu za robotu. Když už jsem takhle rychle vyložen. Nemám z toho dobrý pocit. Mě počasí dneska vyšlo báječně. To je traktor. Kam jedeš? Jo, to vypadá, že dobře, že nejede mojím směrem. Paráda.
Tento valí. Zrychlím na 70, nebo 68. Času máme dost. Německé povolená 60, tak do těch 70 to je OK. A jak jsem mluvil o té ADR ceduli v tom posledním videu, jak jsem skládal u nás v Komárově, že ji občas zapomenu zavřít, tak samozřejmě jsem ji zapomněl zavřít. Tady jsem ji pak zavíral až na dálnici na odpočívadle. Vzadu jsem zavřel, vepředu ne. Klasika. Jak na té druhé vykládce, jak jsem tam přijel, tak jste sami viděli, že jsem tam měl docela narvaný parkál. Říkám, no tak to je v háji, to bude asi na dlouho. A ještě mimo termín, když tam jsem. A jsem se šel nameldovat na vrátnici, tak bába si tam zapsala moji občanku, pak telefonní číslo a řekla, že mám čekat na SMSku. Říkám, OK, tak jsem si říkal, no to určitě tady vystojím celou pauzu 45 minut a asi za 6 minut SMSka, TOR 5. Říkám, no paráda, že fakt dneska se daří úplně neskutečně. Já jsem vyjížděl a ty auta, co tam ještě čekali před vrátnicí, tak tam byly stále. Dneska mi to připadá, že mám všude samý Express. Že všude na mě čekají. Jestli ty pondělky takhle fungují po celém Německu, tak asi budu vyjíždět neděle. A tady potkáváte jenom samé německé značky víceméně. Teď si připadám konečně jak v Německu a ne někde na východě. Pak jedete po dálnicích tady a myslíte si, že jste v Polsku. 90% polských kamionů. To je neuvěřitelné. Já si tak myslím, že Poláci asi budou hlavní přepravci zboží po Evropě. Když tak jedu, tak mám vždycky strach, aby mi tam ta červená neskočila na poslední chvíli. Vypadá, že je na pohodu Bundeska. Mimo zástavbu víceméně. Super.
To bych možná ještě projel na oranžovou, ale kdybych měl naloženo hodně tun, tak to projedu, ale s těma 1,8 tunama, no. Snad bude vše OK. Takové brzdy na poslední chvíli nemám rád. Ale tak gumovat jsme negumovali, tak to bude dobrý. Tady, když potkáte Edeku, Lidl, Aldi, tak všichni tady ti převozáci toho jídla, těch prodejen, tak jezdí těch 60, 62, 63, jo. Po dálnici 80. My tady za 3 km asi budeme mít dálnici už, konečně. Tak skoro vypadá, že jo. To je 19 stupňů. Krásný podzim. Půl hoďka do Lolaru. A já zatím nevím, jakým směrem se potom mám vydat na nakládku. Co bude a nebude. Já myslím, že jo, asi překvapím, že už budu v pondělí vyložený. No jo. S tím jsem teda moc nepočítal. Jsme na 5. Díky. Před Lolarem, teďka tady ještě jsme na dálnici 485, budu sjíždět a 5,5 km k vrátnici. Tady se pak ještě jezdí do Marburku rovně a tam občas vozíme z Bruntálu nějaký zboží. Tak, tady sjedem a mezi tím, co jsem tady měl dálniční přesun, tak jsem volal k nám dispečerovi a mám super zprávu. Jsem šťastný jak blecha. Až tady vyložím, tak mám zítra nakládku v Heidelbergu. Takže já pak ještě mám teďka 8 hodin odjeto. Tak ještě hoďku popojedu a udělám pauzu. Nočňáka. Tak, tady musíme sjet na Lolar. Tam bude asi krátký odpojovák. Sjížďák. Když se tady mají rozkopaný. Je 60. Kudy se tam najíždí? Tady.
Takže tahle ta točka, tenhle ten týden absolutně na pohodu. Takhle si přeju ukázkový odpočinkový týden. Bez stresu. Krásné noční přejezdy. Brzké parkování, nemáte problém s hledáním místa. No jako tohle to takhle je v tomto rytmu jezdit pořád, tak jako tak nebudu tak šedivej. Před dovolenou úplně ideální stav. To je možná ještě i styl převzal ty pneumatiky u nás, na firmě. Jak jsem o nich mluvil. Jestli budu ve čtvrtek složený, tak si myslím, že není problém. Koníčci, nazdar. Tady se kdysi v ty industriálce tady podél ty cesty, kolem toho pole, dalo stát. Jako bylo to na prd, protože to jste hodně zasahovali do vozovky. Ale tam není takový provoz, aby to nějak jako úplně extra vadilo, ale asi to tady někomu vadilo, tak tam dali zákazové značky. Takže bohužel. Všude zákaz zastavení. Tady přednost zprava. O, tady tak se dalo stát. Půlkou na šatolině, půlkou na vozovce. Teď všude osázené značky. Teďka tady mám strach, budu si zaparkovat. To bych se radši jako asi nelajs. Nikdy nevíte, kdy vám tady zaklepe pak ve 12 hodin o půlnoci policajt. A řekne vám raus. A ještě přispějete do německé kasy. Pak tady, co je auta, to tam stojí, no a naučili se tady stát. Jak tady skončí zakazová značka, to pak je tady. A tady si myslím, že to je mnohem horší, protože tady nestojíte vůbec jako ani kouskem. No jak jsem předpokládal, tak mi zase nevyšla baterie. Já jsem neustále nepřipravený člověk. Vždycky nějaký problém na natáčení. No, teďka jsem tady v Boši, čekám. A až složí auto, tak si mám pak najet místo něj a složíme 16 palet a můžu razit. Mám ještě hodinu jízdy, tak to jede zaparkuju na dálnici, nejspíš na 5C. A zítra ráno pěkně můžu z vesela, s velkou pompou zase dojet do Klutého. Tam uděláme nějaký záběr, asi zase couvačku na rampu a tím bychom měli hotový celý týden, celou točku. Tam já potom pojedu. Taky pěkný plátce, který mají. Tak já mám složeno, čekal jsem tak možná půl hodiny, než ten odjel a jsem najel. Teď je půl druhé a já tak 51 minut mám na zaparkování, našel jsem si tam pěkný parkal, ale dojezd na ten parkal je za 53 minut, takže 2 minuty mi chybí, tudíž já to určitě nebudu hrotit, abych přetahoval a zaparkuju pak ještě o nějaký parkal dřív pro jistotu. Nemáme důvod nějak extra spěchat. Aha. Ha. Já musím za 18 minut dělat pauzu. Haha. Tak to jsem tam mohl odstát.
No nic, já to budu se udělat na té zákazové značce. No. To je dobrý, anebo tady na tom zákazu stání. Ještě to je mnohem horší. Tady stojím úplně v cestě. Já to kašlu a to zastavím na tom zákazu zastavení a děj se vůle boží. Ta plodina mě snad nezabije. Ale tam je zákaz stání. Aha, tak to je dobré. Myslím, že tam je zastavení zákaz. Tak to je pohoda. To já tady zastavím. Protože kdybych tu pauzu dělal za 17 minut, jsem se to ani nevšiml, že jsem takhle vyjetý. No ještě, že bylo kde zaparkovat. Takhle občas se to stane, že jedu a najednou zjistím 15 minut před koncem pauzy, že musím dělat pauzu, jo? Že jsem takhle nevšímavý občas. A potom hledajte za 15 minut někde parkování, blbě je, když potom nic není. No, tak to pak... Budu mít příjezd o půl hoďky později, no nevadí. Furt je to dobrý čas, takže já mám aspoň čas si najít jiné parkovací místo. To bylo tady hned vedle Frankfurtu nad Mohanem. Já asi... No nevím, nic jsem neřekl. Tu je nějaký parkál, tu je nějaká nudle. No, jdu se pět do mapy. Na dálničních kříženích tady tohoto typu je taková ta ideální rychlost tady v těchto zatáčkách těch 40 km za hodinu. Jak prázdní, tak lehcí. Teda, jak prázdní, tak plní. Teď jsme zase zpátky na 45. A pak z 45 na 5. A směr Frankfurt. Já jsem se našel parkál pěkně a za půl hodiny budu končit, takže kolem 3. hodiny padla. To tam ještě bude místo. Albrecht Langens. Pěkný výhled na německou krajinu. Navíc krásně podzimní. Já to Německo mám strašně rád. To mám kilometr na pumpu, kde budu parkovat. Dáme si nočňáka, je 14.36. Já mám 7 minut do 13 hodinového výkonu, takže už dneska makám 13 hodin.
A stíhám, takže ušetřím 15-hodinový výkon, když to ukončím do 13. Takže paráda. 8.43 odjeto, takže 8 hodin 45 minut jsem dneska odjel. Pěkně vykonaný den, jsem spokojený. Vyloženo všechno, krásně to odsejpalo. Stíhám do 9 hodinovky jízdy a do 13 hodinovky výkonu. Za mě pohoda, klídek. Tak to má vypadat den. To bude dlouhá pauza. Já jsem stejně dělal víkend zkrácenou. Mám od státu 36 hodin. Takže mi chybí 9 hodin, abych nadělal 45 hodin víkendových. Tady tím si teďka něco smáznem. Snad to nebude fulka. Vypadá to tady nějaký naducaný. To by mě teda překvapilo, kdyby tady bylo plno. A tady někdo vyžral místo, už tam zajíždí. Co to dělá ten odstavený osobák? A ještě u ostrůvku. Takové lukrativní místo. To teda mě čekalo. Bych to mohl asi nechat. Krásný výhled do přírody. No, co víc si přát. Čumákem od dálnice. Tak. Cílová země. Dčko, Německo. Zrání uloženo. A mě právě začala noční pauza. Tak. Jak to máme dneska s potřebou? Dneska jsem měl za 18,9. 590 km odjeto a týdenní spotřeba za včerejšek a dnešek 19,7 a 1129 km odjeto. Naloženo jsem měl 11 tun. A to jsem postupně pak od Mannheimu přes Frankfurt až do Lollaru postupně vykládal. Za mě ideální statistiky. Škoda, že nemám 100%, tady mám 98 jenom, protože mi tady zase otáčka nad zelenou zónou. To je jediná položka, která mi kazí většinou 100%. Bohužel. Tak jo, ještě počkám minutku a vypnu motor, ať se nám trošku turbo ochladí. Když já jsem to nehnal, jedu prázdnej, takže bych to klidně asi mohl zdechnout hned. Ale ještě chvilku pohrká, tak to není na škodu přece. No a zítra to mám na nakládku hodinu a půl, 114 km.
a je klid. Stojím čumákem od dálnice, takže to nebude ani ta dálnice slyšet. No a jdu si dát něco k jídlu. No, moc dlouho jsem se tady nezdržel. Poděkujem. Ostřejší, menší. A na rampě je auto, no, takže já si asi zase budu muset počkat, než naloží auto. No a to je ta odjezdovka s těma balvanama. Hodička. Já ani nevím, jestli se... Nejdřív jednu půlku, pak druhou půlku. Takhle je to špatně, když to budete mít takhle, tak se to nebude policajtovi líbit, jo? Musíte to vždycky mít po celé straně stejně, nesmí to být překroucené. A to vychází 4,5 hodiny do žebráku. A já chci v žebráku parkovat, tak to mám co dělat, abych to tam stihl. Někde se zdržím a je to v háji. Máme déjà vu, zase na stejném místě činu. Tady jsem už jednou, když jsem vyjížděl, tak jsem potkal tady kamion, tak jsem se tady pak ještě takhle dal esíčko zpátky couvačku, abych mu uhnul. Minulý týden 21,5 a dneska 23,5. Tady půjdu nahlásit.